tu ano, zpátky a dávno, nebylo takový sobotní ráno, nabitý k prsknutí a že to stálo, za všechny vzhledy a šedivý háro, to když se na hřiště přehnalo stádo, dětí a že jich fakt nebylo málo, počasí přálo a sluníčko řálo, na horním hřišti se celý den hrál. A přijeli z okolí kdokoliv, kdo mohl, děkuju každému, kdo nám s tím pomohl, obci i hasičům, cvičenkám, Nimrodům, výčepním trenérům a taky pilotům, bylo tu nabito, taky to přitáhlo, dokonce hejtmanku, myslím, že se nám to povedlo, děti to bavilo, to je to, proč se to dělalo, děkuju za všechno. Takže tak, zpátky k fotbalu, bylo znát, že nás bylo málo, zas oba týmy sotva 11 a ještě nás čekal zápas proti těm, co neprohrávají, nedostávají dar, ty chlapi zneumětel góly, dávaj, dávaj. Když jsme vlezli na plac, věř mi, že jsme chtěli zahrát pěkný zápas, pestrý, tak jak předtím, jenže hosté byli lepší a většinu času hráli oni do poločasu, mohli dát aspoň 4 góly a my ani ránu na kasu. Běda, takhle se to nedá, když není ani střela a pak nás sejme Eda, no to jsem teda zvědav, jak se budeme zvedat, asi musíme víc běhat, musíme víc proto dělat, fotbal přeci není věda a celá sezona je skoro za náma, měli bysme ještě máknout víc těma nohama, víc ambicí jsme si sice nepřinesli do jara, i tak bysme měli chtít víc zápasů s bodama. A takže to skončilo 3-0, prohra s hostama, promočený trikalítka s popraskanýma kostmama a do toho to beso, který to chtělo hrát nohama na promočeným hřišti, sakra, tomu říkám odvaha. A beso nezačal vůbec zle, zdá se, že je v pohodě, a i když hrálo na vodě, tak brzo vedlo, protože se trefil v 6. minutě. Martin Golman, jo, v klidu se postavil k té penaltě a proměnil, nechybuje a bzová se, snaží, i když je v 10 lidech, je to vidět, že se nezdávají, nebojí se střílet víc, než my se nedostávají k zakončení, přesto vítězí, ne, tohle nebyl pro dospělej fotbal, dobrý víkend, tak příště už to snad bude lepší, poslední zápas doma, Vojta už se těší, že dá zase góla, čekají nás dcerovičtí, bude to kolotoč, tím si můžeš být jistý.